Dobrý večer. Zdravím vás ze Šumavy a budu vám vyprávět o projektu, který vznikl trochu náhodou a který nás všechny zaskočil. Já se věnuju sochařství do veřejného prostoru, takže nic nedělám s přechodnou kvalitou. Tohle je výjimka a možná se tomu už budu věnovat na věky. Vesnička Neznašovy je 10 km za Klatovama směrem na Šumavu, na Železnou Rudu. A tenhle les vysadil můj kamarád Michal Kučera na svém pozemku a nevěděl, co s ním. A já jsem mu navrhl, že by bylo prýma tam udělat kostel, který by byl vidět jak z letadla, tak by ho viděl i on. A Michal patří mezi lidi, mezi poslední Mohikány, kteří v mé věkové kategorii nikdy neřeknou ne, ale on řekl, jasně, nakresli to, v sobotu to vykácíme. A takhle to začalo, v sobotu pršelo. A káceli jsme sobotu, neděli, pondělí, úterý, pořád pršelo. A ono nešlo o to jenom to vykácet, ale muselo se taky uklidit. My jsme dokonce, nám se nelíbilo, že tam bylo to tlející listí, tak jsme ho všechno vyhrabali a vyvozili. A pak jsme zjistili, že pod ním je nepěkný bahno, tak jsme to listí zase vozili zpátky. Idea byla, že vznikne teda silueta kostela, ale opravdu jsme nevěděli, co s tím. Blížili se Vánoce. Já jsem vyrobil kříž, aby to byl opravdu kostel. Udělali jsme tam presbytář a pochopitelně se tam nedá zajet, takže ten kříž musel být manipulovatelný, přenositelný. A jak uvidíte na dalším snímku, jestli tam k němu dojdeme, tak to je takový zvláštní moment, který člověk nedokáže docenit, až když ho zažije. Zvedání kříže. A věděli jsme, že máme bod a potřebujeme faráře. Naštěstí máme kamaráda, který se nějak neotřásl a pravil, že tam uděláme vzpomínku na svatého Františka z Assisi a vymyslel tu ideu, že vlastně František z Assisi v roce 1223 vyvedl své kumpány do lesa nebo do přírody a tam udělali živý betlém a připomněli narození Krista. My si vozíme ty stromky do bytu. Já jsem pak Michalovi říkal, že bych potřeboval, aby tam teda opravdu byl měsíc, ale je pod mrakem. Naštěstí přišel soused a říká, že má bezvadný kryt na studnu a že kdyby jsme ho potáhli reflexním plátnem, tak jsme ho potáhli a jiný kamarád zajel do Plzně vypučit reflektor. Pak nastal první zázrak. Rozsvítili jsme. Bylo třeba elektrifikovat, tam to nebylo jednoduché 200 metrů přitáhnout prodlužovačku, tam se musel totiž zavést rozvaděč, neboť jsme skoupili v Plzeňském kraji všechny světelné tyhle ty dráty. Ty nešlo jen tak napnout, tam se musel dělat ocelový lanka vypnutý, to vám ani nebudu líčit. A pak jsme tam takhle stáli a věděli jsme, že to je katastrofa, že asi nikdo nepřijde. Bylo 6:30. V 7 jsme pozvali všechny lidi. V 6:30 se zastavila silnice na Železnou Rudu a všichni odbočili na pole. V 7 hodin tam bylo 300 lidí. A byl ten druhý zázrak. Zpívali tam andělskými písněmi krásné dívky. Měsíc svítil, pršelo. A bylo bahno. A byla tam zvláštní silná atmosféra. Ještě dneska ji nedokážu definovat. Uprostřed houštiny v lese, stranou od města, v nepříjemném počasí. A můj kamarád Michal měl požadavek, že všechny svatozáře musí svítit. Takže každý anděl měl prodlužovačku a byl připojený na silný rozvaděč. Jinak topoly, japonský topoly, který tam jste viděli, jak jsem zjistil, nejsou z Japonska, ale je to topol černý, kombinovaný středoazijským topolem a celý to vzniklo v Německu. Proč tomu v Čechách říkáme japonský rychle rostoucí topoly, nevím. Tohle tomu říkáme Bronx,
Je to vlastně jediný kostel, kde si můžete opéct buřta. Chtěli jsme svatýmu Františkovi maximálně se připodobnit a potřebovali jsme živý betlém. Pršelo. Ale je tam soused, který se rozhodl, že vnoučka obětuje a jeho rodiče byli ochotni přistoupit na tohle dobrodružství. Pak už jsme začali nabírat opravdu grády. Vydali jsme svatý obrázky, kterých jsme vydali velkou sérii, když je někdo budete chtít, ty, co zbyly, mám sebou. A jsou na nich reprodukce Giottova fresek z Assisi o životě svatého Františka. A takhle to dílo vypadá každý večer, protože Michal pravidelně večer ze svého baráku zapíná rozvaděč. Co se nám nelíbilo, ale bylo, že u silnice, kde se do toho lesa odbočuje, stojí billboard, na kterým developer lákal na prodej apartmanu na Železné Rudě. Tak jsme ho přelepili. Začínali jsme dva, byli jsme zcela vyčerpaní z toho a ke konci se k nám připojili další lidi. A to je poslední zázrak. Na závěr se strhla neuvěřitelná odezva a já jsem vám tady tu zprávu chtěl takhle přetlumočit. Děkuji vám.